Beak. I'm just glad we're still alive. Yeah, me too. Now, let's get a look at the hull. Yeah, this does not look good. I don't think our pod insurance is gonna cover this. Our deductible is nuts, too. Beak, look at that. What do you make of this guy? Ooh, an omelet. Beak, will help. Tommy Nod! Nice work, little wing buddy. Hey, that's what I'm here for. Looks good enough for me. Let's go in. Yeah, hold on. We don't know what's inside. There could be Carpathian brain suckers or even... Beaky, what is this place? Got me. Zdar, tady Lordy, vítám vás po opravdu delší pauze v publikování mých videí. Je velké celkové vyjádření, nebudu se tady k tomu již vracet, naleznete v mém videu, které již brzy vydám na kanál, kde se vyjádřím právě k důvodům, proč tedy to takto dlouho trvalo, a myslím si, že tento díl vyjde dřív, takže vás na to video chci upoutat. Každopádně, jistě mě znáte, hrál jsem tedy toho Batmana, ale toto je pokračování volné, nenavazující samozřejmě naprosto úžasné hry Neverhood plastelinové. Všechno tady, jak vidíte, je uděláno z plasteliny, je to naanimováno, je to prostě moje srdcovka. Co se týče Neverhoodu, pokud byste o něj měli zájem a bylo hodně žadatelů tedy o něj, můžu jej natočit, stále ještě to CDčko s ním mám. Je to prakticky, Neverhood byla moje první hra, kterou jsem začínal hrát. Prostě na té hře jsem vyrůstal, byla to jedna z mých prvních. Adventury jsou prostě moje srdcová záležitost. Takže věřím, že většina z vás si určitě najde v tomto zalíbení. Co se týče této série, ta bude opravdu velice krátká, jakož tato hra se dá dohrát zhruba za hodinu a půl, dvě hodiny, podle toho, jak moc se babráte s jednotlivými logickými úlohami, které zde jsou. Já už jsem si to nevydržel a tu hru jsem si zahrál, zase chtěl bych to vzít spolu spíše ve stylu nějakého
nějakého návodu, abych opravdu tady dlouho netápal a nepřemýšlel, co a jak, a abyste se opravdu podívali na nějaký plynulý chod hrou a opravdu jeden díl jsme nezabili jenom jednou logickou hádankou. Jo, takže jak vidíte, ovládání je prakticky čistě jenom s tou myší. Takže se můžeme podívat, co pak uvidíme tady. Jo, ta potvora nahání ty kolečka. Bude tam ještě něco dalšího? Jo. Prasisko. Co? Co tam bude teď? Jako... Nic? Jako už nic? Už se nic neděje? Do píči! Tak o tomhle jsem nevěděl. Ještě něco? Ještě na nás vybavne jednou? A jako dobrý jumpscare, to jako musím uznat, že to se povedlo. Nope, už nic dalšího. Dobrý, tak pokračujem. Jak tedy vidíte, oproti ti z vás, kteří znáte Neverhood, tak oproti prvnímu dílu tady máme pomocníka Bigbyka, psíka. Tak, jenom abych řekl kdo, pro ty z vás, kteří neumíte moc anglicky, zhruba příběh. Jedná se o to, že Tommy Knout, to znamená tato postavička, za kterou hrajeme, byl jeden ze tří bratrů kosmonautů, kteří putovali vesmírem a hledali prvek zvaný Ptonium. Ano, je to určitá analogie k plutoniu, ale prakticky plutonium pohání, a co jsem pochopil, jádro jejich planety a bez něj prostě nejsou schopni přežít. Takže on prakticky jej hledá a snaží se tedy ho získat a přivést zpátky. Dobrá, nevím tedy, jak říkám, nevím, jak budu, jak celkově dlouhé ty... jak dlouhé celkově budou ty jednotlivé díly, ale počítám, že tato série se vejde tak do 3-4 dílů. Ano? Takže jdeme tedy hrát, jak jste tady viděli tam. Ah, I knew you'd come. You've traveled far, yet your true journey begins through the exit unseen. Jo. Titulky tam máme, nevím, proč nám teďka u toho nejeli. Now that looks important. Každopádně, další věc, kterou k této hře nezbytně budete potřebovat, v případě, že se rozhodnete ji zakoupit, asi bych počkal, protože tohleto zrovna není hra, která by stála za těch 25 Eček, to si nemyslím, že by to byla zrovna top hra, já tady tuhletu jsem dostal od kamaráda, právě kvůli tomu, abych ji natočil, nechtěl být jmenován, dobře, je to jeho volba, každopádně i tak mu za to nepřímo. Děkuji. Nicméně, v této hře všechno, opravdu všechno k něčemu je. To znamená, není to jak ve většině, že je to jenom pro zmatení nepřítel. Opravdu všechno, co tady v této hře uděláte, to se vám k něčemu může hodit. Jo, tady máme třeba menší první nápovědu k řešení budoucího problému. Tak v případě, že uvidíte takovouto díru, je potřeba se překliknout na psíka Bigbyka a poté už ovládáme přímo jeho. Tak pokračujeme a tady něco máme. No,
suverénně bez problému to sežere. Tak, to je první věc. Takže vydržte, já si tady jenom překlesím ten symbol. Ty symboly opravdu jsou pro každou hru, pro každé hrání hry jiné. Ano, takže opravdu jde jenom o to, že vám ukážu, kde co najdete. A podle toho pak můžete pokračovat. Takže to máme čtvereček, ve kterém je jakási jakoby být něco ve stylu. No. Kreslíř by ze mě nebyl, ale zhruba víme, co by tam mělo být. Je tady ještě něco, co by mohlo sežrat? Není. Dobře, nevadí. Tak se vrátíme zpátky. Nad principy této hry, kdy on si dává do hrudního koše věci a Big Big nám tady žere věci a pak je zvrací zase zpátky, se raději nebudeme zaobírat. Myslím si, že tady svět to k ničemu nepotřebujeme. Tak, počkat, tady je volný místo. Smells like bacon in here. Aha. Takže smrdí to tu jako sánina. Co máme tady? Greetings, friend. I am Abraham Lincoln. Další věc, já jsem teďka nemluvil, protože jsem to potřeboval zachytit. Tady si zaznamenejte počet kliků. Ještě jednou to tady pustím. Pro kontrolu. 2, 3, 1. 3, 1 kliky a tady máme k otevření do místnosti. Jo, vidíte, tady máte ty jednotlivé obrázky, tady zrovna máme ten, který jsme tam viděli. Ale i tak prostě, buď můžete po zjištění každého obrázku běžet sem a nastavovat ho a pamatovat si to takto, anebo si to prostě zakreslíte. Tak, samozřejmě nemusíte třeba najít, jo, můžete to zkoušet metodou pokus omyl do té doby, dokud se to nesepne, ale pokud nemáte ani jeden z těch obrázků, tak si myslím, že by to byla hodně dlouhá cesta, poněvadž je těch variant je tam opravdu velice hodně. Tak. Šup nahoru. Big Big se k nám zázračně teleportuje. No. Počkej, já nechci toho psíka. Ještě nahoru, tady neuděláme nic. No tady vidíme gigantickou chobotnici, která nás tahá na jeho chapadle. Tak jo, tady máme. Yeah. This should come in handy. Říkám odkaz taky z první hry a vozítko, do kterého jsme nasedli a tam ta nekonečná spirála kvůli zmáčknutí toho jednoho tlačítka, abychom se vůbec dostali dál. To je opravdu něco úchvatného. Hop. Tohle to udělat. Perfektní nápad, osobně oceňuji a opravdu obdivuji ty, že s tím měli opravdu čas. Tak. A trpělivost se s tím vůbec. Či tak, co pak tady máme? Tak, první
místnost, červená. Tady nám něco chybí. Tady je díra pro Big Bigga, tak ho tam rovnou pošlem. Všechny věci, které může takhle po cestě Big Big sežrát a přinést nám, se ukazují takovou tou kroužící spirálu. A tady máme další obrázek, ozubená kolečka. Tady jenom naznačím. Detailu nějak extra potřeba není. Krsíř ze mě stejně nikdy nebude. Spíš jenom o to, abych to pak nezmrvil, dobrý, takže to je číslo 2. A toto. Ah, Deneven, orase ken rase detsu, ne siva sagrada, in motaboko sitini rab, e ore ne gaga kom ortense etsi nar, se de rab, sa ed aleso rag, vadat sor glasi gar tmak ni mat. Se alti nulp spirosnik ed nadetsu arruho rala ed, da rarene la trof armikrog. Da reka roberda mak anu asak rap simigam, ne uv tum lov eduti vaxe. Ne armikrog sorten dalter seed nu sifi kap adiv, rugas ed alse mongro, dien ragov se galitsor, e ortatse grilet ne gidni aspirosnik. Geula nu chef, nis dien rasiva. Armikrog da rajab jol e kata rab nu zo ref, reyrug. Neik, sart nevdian ratna fo musri dab. Da reyneth etem intensi fas alvara nu da bilin ne armikrog. E acher e da le se asan feed. Erdath e erdam. Sifi kap moxole sada se. Da ribas et se asi ardab nu ne. Se redumar fini, nu didra amna da arufise rap o ile edivne da raxa al redap et armacrog rap us oias kanad edarev erdamak al anak a itse redap erdap reynap tal nelda nu entenla asan feed orabya da se de riot go java rap us lavir da re uphug ojaba orab us ala adiv erbos akal ne armacrog Ola senas et rum le, da ragas se imnak et se. O yugas on endale osu, o olas re emuras se sonugla mokla pigni rep, a sonugla amikes et edudab. Yase o kapo de rab razadar et aka ur bos et se on curb, o rabo saka de tsu de rabra nivida et de le osu. Jo, takže tady vidíte, tohle měla být nějaká asi mimozemská řeč. Takže jí moc vidět nebylo a víme tady svého původního záporáka, bohužel je to jeden z těch bratrů, kterým jsme si mysleli, že je dead, tedy Vagonaut, nebo jak se jmenuje. A jsou nějaký muchy? Jo, tam normálně lezou mušky, jo, dobrý. A je to tedy Vagonaut a očividně, jak jste viděli, on to put. Plutonium zhání bez jakýchkoliv okolků, bez jakékoliv násilím, klidně si ho třeba vezme. A sami jak jste viděli, pravděpodobně bych to typoval, že tady je něco analogie trochu na křesťanskou víru svatý Josef, svatá Marie, a ten vlastně otec se mu postavil a on ho tedy Vagnaut očividně zabil. Tak tohleto tlačítko dole nám může zapnout jenom, ty nízký tlačítko nám zapíná. Frrt. Takhle ocáskem. Big Big. A my pokračujeme dál. Tak ještě nás tu čeká jedna místnost. Takže si to tím dočákujeme. Tuhle tu kombinaci a tohleto sepnutí budeme pak potřebovat pozdější chvíli hry.
What was that? It's a baby. Can you imagine the wandering monsters this thing is attracting? I'm just saying. Tommy, don't touch that thing. You don't know where it's been. Okay. Pee. Pee? Okay. There you go. Tommy Knot has you now. I'll take care of you until we can figure out how to get you back to where you belong. Šup s ním do hrudi. Dobrý. Jo, takže vidíte. Já předpokládám, teda zkoušel jsem to vydávat ty jednotlivé ty pasáže, protože v téhleté hře se nedá ta hudba vypnout, já předpokládám, že snad na ní copyright nebude. A to už mě upřímně řečeno, už mě ten copyright trošku zmáhá na veškeré možné hry a... Je. Yeah. Tak, tohle to je taková... Tohle je systém pro uklidnění toho dítěte, budete to dělat několikrát v této hře, postupně stoupá obtížnost. A záleží na zavěšení těch jednotlivých potvůrek, jo, tady, takže prostě nějakým způsobem to poprvé zkusíte zavěsit a uvidíte, buď to bude fungovat nebo ne, musí prostě ta hra hladit. Trošku to tady zdržuje, že než oběhne celý tento kruh. Slyšte ještě několikrát, tak si vychutnejte dětskou hudbu. Well, that was interesting. Nám dá jakýsi krystal. Thanks, Peaking. That really helps. Tady vlastně ještě nemůžeme udělat nic. To je finální řešení, takže... Pusneme sem. A pokračujeme dále. Wow, yeah, this is great. Nasrání. Jedu dolů. Šup. Wee! A, tady máme poslední ten, tak tu teda nevím, jak nakreslím. Ale viděl bych to jako nějaký šášu asi. No. Budiš. Vy jste teďka viděli, co jsem tady nakreslil. No, budi.
No, takže jak vidíte, tady máte už všechny ty tři jednotlivé postavičky a můžeme pokračovat. Zatím začátek, ten je celkem jednoduchý. Takže uvidíme, kolik toho dáme, abych to chtěl ještě během dneška tu hru publikovat. Potřebuji ještě o jedno patro níž. Takže máme tento. Ty kolečka tady máme už. Tady toto. Máme otevřený další díl. Výborně. Takže jo, tady jak jste si jistě všimli, tam bylo podobné kolečko, takže tady to odbrzdíme. Jedem. A musíme tady dole nastavit toto. Dobře. Teď potřebujeme dvakrát šťouchnout asi do té druhé strany, když tahle nám udělá čárku. Ta druhá by měla dělat ty tečky. Pojď, pojď. Hej, drtí myš. Podle toho kolečka, co vidíte nahoře. Co tam dělá za prosto cviky. Tak, to bychom tedy měli. Můžeme pokračovat dál. Už se můžeme vydat pokračování této cesty. Pohodová rytmická hudba tady hraje, která to pěkně doplňuje. Tak, první šoupátková hádanka. Ideální stav by byl naházet si nahoru všechno. Musíme složit tady to. Snouby. Ta čulína.
zrovna jedna z těch jednodušších hádanek. Šoupi sem, šoupi tam. Tak, dobře, takže to máme ten jeho spodek. To udělal takto. Pak se zbavíme tady veškerých těchhle nepotřebných hnědejch. To je zatím velice jednoduchá, je to hra, kterou určitě ocení i mladší hráči. A jak říkám, já jsem Neverhooda hrál, když mě bylo takových 10, 11, jsem byl ještě na základce a opravdu to byla úžasná hra, ze které i moji rodiče byli nadšení, že to fakt vypadá moc pěkně, pěkně animované. A v dnešní době už samozřejmě jsou kvalitnější hry, dá se to udělat také, ale toto je prostě taková stará klasika, takový... Víte, a já si teďka říkám, jo, že tady ty značky nahoře pak k něčemu budou potřeba. Já se pak podívám, když tak na video, kde byly další. Tak, co máme tady, se podíváme. Jap, tady máme tuhle tu hádanku. Takže, momentík. Jenom si zapíšu barvy. Zelená. Červená. Fialová, modrá a oranžová. Tak jak postupně jdou těch kosmonautů. That looks kind of familiar. Inspire others to great heights, and your objectives shall be reached. Tak to bychom měli. A Píky tady na něco může skočit. Jo, tohle je zase nějaký ultra dlouhý příběh, já to pomalinku proroju. Když tak si to pauzněte, pokud vás teď tady spadl papír, pokud vás ten příběh zajímá. Je to dlouhé, dlouhé, předlouhé. Jak říkám, pokud to někoho bude zajímat a rozumí dobře angličtině, může si to přečíst. A já se obávám, že toto bude něco ve stylu Neverhoodu, kde byla taková krásná... krásně vypsaný celý příběh na takové gigantické, dlouhé chodbě. Prostě pár návodů na to bylo, pokud máte následující týden volno, tak určitě stojí za to si ten příběh přečíst. Jo. Kolik tu toho je? Jo. No, takže, jak říkám, koho to zajímá, jak si to přečtěte, pauzněte, proštěte. No, to je vlastně celá tady tahleta věc. Takže, jestli se nepletu, když jsem to řešil naposled, tak je potřeba čtyřikrát zatáhnout za tady tuto páku. Má.
Zelená, červená, modrá, oranžová. Je poslední. Tady má teda být. Červená a fialová. Tommy. Tady zavazí ten Big Big. Červená. Je by měla být fialová. Modrá. A oranžová, jo. Potřebuju ale dostat na základ tu červenou, takže to je high, takže musíme zatočit znovu. A jí musí být základ červená. Dobře, takže můžeme řešit znovu. Takže ne čtyřikrát, ale třikrát prosím zatáhnout, ano. Zelená. Kombinování tady zelená a žlutá. Tady musí být červená. Fialovou dostaneme otočením tady. A tady by to mělo. Modrou a oranžovou. A máme to. Takže jenom třikrát zatáhnout za páku, ne čtyřikrát, ale třikrát. Nevadí. Biky. A i to tlačítko není pro srandu králíkům. To mi pojď. Uvidíme, myslím, že by to mělo být. Jo, zůstává tam sedět. Jo, tady vlastně to červená odstraní. Ne. Co to bylo za ten? Za taneček. Seber to. Dobrý. Takže jo? Takže to bychom měli. Pojď, Biky. A můžeme pokračovat dál. Když nic teda nemáme, jsou naši kosmonauti, myslím, že můžeme nechat zasnutý. Ničemu. Nevadí. Tak tady se běhneme dolů. Asi pán, kolik máme času, tak ještě chvilku dáme, když je ten první den, tak to bude trošku další, klidně. Připravit.
good day. I am Thomas Jefferson. I hath must sign the Declaration of Independence. I needeth me my quill. Who hath my quill? Fialová, zelená, žlutá. Chce po nás nějaký péro? Takže tady by teda měla být fialová, zelená, žlutá a jedna, dva, tři, jedna. Jo. Tady ty okřídelné botičky a tady máme pero. Takže doneseme to péro Thomasovi Jesters Antovi. A myslím si, že by to bude pro tento díl vše. Často v této hře šmejdíte ze strany na stranu, sem, tam, abyste tedy udělali všechno, co je potřeba. At last, will to paper, death to tyranny! Jo, tohle to si zapamatujme. Opět další obrázek, který budeme potřebovat. Já si ho tady nakreslím. Freedom at last! Quill to paper! Death to tyranny! Ty horní, to je to tmavý. To je světlá. Tak, to bychom měli. A... Takže jo, to bychom měli. Šup, vylez. Takže to bychom měli tedy pro tento díl vše. Já vám díky moc já vám velice děkuji za podporu, kterou věnujete mému kanálu a veškerým mým videím. Pokud se vám moje videa líbí, sdílejte, lajkujte, komentujte, vyhlášená soutěžní nabídka stále platí. Takže na shledání u dalšího dílu z této nebo i jiné série se s vámi těší Lordy. Hard Rock Hallelujah.